Hledáte domov v blízkosti přírody? Moderní bydlení se zahradou, která vám poskytne klid a bezpečí? Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a chci vám představit krásný byt v pražské čtvrti Kolovraty. Z Václavského náměstí se sem dostanete pohodlně vlakem za 30 minut. Přivítá vás klidná ulice s moderní zástavbou. Byt má dispozici 3KK, a nachází se v přízemí třípatrového domu z roku 2015. Srdcem bytu je obývací pokoj s kuchyňským koutem. Místa je tady opravdu dost a při vaření využijete velké množství úložných prostor i pracovních ploch. K velkému jídelnímu stolu se pohodlně vejdete s rodinou nebo s přáteli. Své místo tu má i relaxační koutek s televizí. Okna z obývacího pokoje jsou s výhledem do krajiny a do ulice, takže máte dobrý přehled o tom, zda přijela návštěva nebo pošťák. Na opačné straně bytu najdete útulnou ložnici s šatní skříní. Z oken je výhled do širokého okolí. Vedle se nachází malebný dětský pokoj. Ložnice i dětský pokoj jsou od obývacího pokoje odděleny chodbou, takže děti mají klid na spánek. Z chodby se dostanete na toaletu i do koupelny s vanou. Nad ní najdete praktickou niku s odkládacími poličkami. Přístup do domu je bezbariérový a s kočárkem zajedete až přímo do bytu. Okolo domu je oplocená společná zahrada, kde si mohou hrát vaše děti a vy o nich přitom budete mít dobrý přehled. K bytu náleží sklep a garážové stání v suterénu domu. Kolovraty jsou pražská čtvrť se skvělou občanskou vybaveností. Kousek od domu je lékař pro děti i dospělé a pošta. V celé obci najdete dostatek pěkných hřišť. Okolí láká na pěší procházky i cyklistické výlety. Zajímají vás použité materiály nebo jak se zde topí a kam v okolí na procházku? Navštivte stránky www.báječnékolovraty.cz, kde zjistíte ještě mnohem více. Uvidíte další fotky, půdorys i video s detailními informacemi o bytě. Prostudovat si můžete podrobnou technickou inspekci bytu a navíc se podíváte, jak dobře se v Kolovratech žije a co zajímavého najdete v okolí. Děkuji vám, že jste se mnou tento krásný byt navštívili. Pokud se vám líbí moderní styl, příjemná atmosféra nebo komfort života v Kolovratech, kontaktujte mě pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a www.báječnékolovraty.cz.